Teď vám ukážu Baby Freeze a naučím vás tutoriál. Dáte si takhle ruce a takhle si dáte opačně. Tady to si musíte dát na lokty a svojí váhou se takhle přeto. Tak, teď jednoduše. Tohle musíte dát sem a sem. Kolena a prostě přehnete svoji váhu a jedete. Máte Baby Freeze. Teď vás můžu naučit turtle, tady se ale moc nepoužívá. Tohle dáte sem, tohle sem. Hopla. A jedete. Můžete i na jedné ruce, to moc mi nejde. Tak jo.